No Jituš, tak já ti musím něco říct. Já jsem udělala strašnou chybu. Ne, počkej, poslouchej mě. Víš, jak byla u nás na podzim zábava? Vzpomeň si, jak jsem chtěla, aby mě Franta vzal tancovat. A víš, co mi řekl? Že prej, co by se předváděl se starou ženskou. No počkej, nepřerušuj mě. Tak my jsme se pak doma hrozně pohádali. Řekla jsem mu, co si myslím a Franta bouchnul dveřma a celou noc byl pryč. A mně to už bylo divný. Až mi potom sousedka řekla, že má nějakou ženskou hradci. Že prej to všichni vědí. Víš, jak jezdí s tou lokomotivou, tak někdy přespával jinde, jako třeba na ubytovně. A tak jsem ho nepodezírala. Tak prej šel k ní. Takže když se tu pak ukázal, tak jsem mu jenom zabalila kufry a vyhodila ho. No blbá jsem, viď. Mohla jsem dělat, že nic nevím. To byla ukázka z povídky Mladý maso, která zatím nebyla nikde publikovaná a vyjde v knížce Skrytá perspektiva, která se bude křtít 7.12. v klubu Lávka u Karlova mostu v Praze. A klidně přijďte.